jsem zombík a uvítám vás. Ne, vítáte ultrasamy. Jo, fakt, divné intro ze všech. Čau, my ultrasamy a dneska půjdu koupit zombiby, protože to intro nějak takhle měl sedět, ale nechápu, co jsem myslel. A koupíme ji tady v shopě. Takovou nejhezčí, pro mě nejhezčí skin na Baby, dřív byla tam ta elektrická a dneska to bude něco takový speciálnějšího. Takže doufám, že se vám dnešní video takhle líbí, tak jsem šupnil like, abych věděl, že se vám takové videa líbí. Tak je odběr se zelenečkem, protože to zdarma, nic si to neubere, blížíme se 300 odběratelů a váž mi to pomůže a prostě prosím ti ten odběr dej, je to fakt zdarma a velice mi to pomůžeš, jo? Takže prosím ten odběr dej, fakt. Takže by the way, nebudu zdržovat a jdeme se konečně pustit do dnešního videa. Takže už jsme tady a jak vidíme, máme tam 100 gemů, to jsme si koupili v minulém videu a pořád mi tady zůstali, tak jsem se prostě dneska ráno podíval a díval jsem se zombiby. Nejhezčí skin, to dneska hned natočíme, jinak i když se podíváme do Brawl Passu, jo, tady nějaký opening vám tady přichystávám a to ještě já nebudu říkat proč, tak se blížíme ke Belle, takže vážně ten odběr měj a již brzy s ní uděláme gameplay. Máme na to questy, ale já nenávidím na CJ a Hot Zone, to je to nejhorší, co může být za quest, takže mluvám se, teď budu čekat na quest, až bude nějaký, který bude výhodnější udělat a dojedu tam a hned za další video bude, jak budeme s Belle. Takže vážně ten odběr dej, jo, vážně to zdarma a vážně pomůže, já dneska to vážně musím opakovat, protože blížíme se ke 300 odběratelů a já se vážně těším. Takže já už bych to neuzdržoval, já se tady otestuju, jak ta zombie by to funguje a zombie by funguje tak, no prostě jak vypadá, takže prostě takhle takový zombičí, prostě kosti za sebou a má jediný balon, že to není balon, ale je to prostě nějaký, prostě takový, jak bych to řekl, taková zombičí, já nevím co, takže když se podíváme, tak takhle hezký, tak to je hezký, jak to prostě takhle jede. Konec je první skin na Baby, což je hezká, škoda, že mají nějaký piny na skiny, jako. To by bylo hezké, kdyby přidali a asi si našetříme a uděláme tady celý víc bublin, takže 3, 2, 1, teď. To je hezký, okay, takže to bylo vážně hezké užití skinu ve 3 a teď jdeme konečně si koupit. Dáme si velký drop do tohle videa a jdeme na to. 3, 2, 1 a jdeme na to. Hezký, doufám, že všechno jede. Vážně vidíte a jdeme na to. Bum! Jo! A mají nový animace zase změnili. Maker Concept by... Co oni změnili ještě to animaci? Ještě po druhé? Nebo po třetí, nebo po čtvrté, bych nechápu, protože opakuju, ale vidím to, co vy vidíte, prostě se takhle vyfotíme, selfie, dobrý, ale máme to dám na miniaturu a tohle je nejhezčí skin ze všech, máme 30, ne 20 gemů, koupil jsem se s kódem Destro, takže vážně ten kód používejte, taková reklama pro Destra, jo, a teď jdeme se konečně zvolit tu Bibinu. A teď tady dáváme ten skin, to si děláš legraci, tak hezký. Ne. Wow, tak tohle je brutalitka. Je tak, pokud vidíte, tak mám svůj klub ultrasamin.cz, tam již brzy chceme udělat klubové války, takže klidně tam se napojí a budeme tam udělat klubové války, takže taková mini zprávička a jdeme konečně na první hru. Nevím, jestli můžu zastavit to mobilní data, ale tady stejně špatný signál a chápeme se. Teď jdeme na další hru, ok. Doufám, že se mi nebude sekat, ale stejně tady někdo teď nehraje na té Wi-Fi, že už by jsem tady měl jít. Takže máme tady nějakou krouha. Tak, a ten si došel do blízka a teď jsme jeho zabili, to byl hezký play. Tebe nechceme. Hezký. Prostě on se tady hodí tady do toho showdownu halloweenskýho. Já to bychom nějak použili správně bublinu. To jsem hezky použil. Oh shit, jsem chtěl říct, ale... Nope, já jsem tak... Tak to si děláš, tak to jsem utekl, jak já nevím jak o život. Uf.
Ne, já jsem tak obklíčený, ale dobrý, dneska nemám na to rejti, dneska jsem vážně, já už jsem dneska hrála, jako jsem si vždycky u toho sasma, prostě chápeme se, je to Brawl Stars, není to žádná hra, které bychom hráli o život, takže, tak ale jako zatím nám je jak ten BSko víc baví, protože dřív jsem to nějak trošku usínala a trošku se nehrá to BSko, teď už ho hraju vážně hodně zase. Máme tady normální Bibi a budeme se vysmívat. Máme se vysmívat, jaký máš skin. Tak na tebe použiju moje strašidlo. Chápeme se, proč? Mě peskla jaká nejmoc. Dobrý, jdeme na ní, takže... Dobrý, pohodě, samé. Je to jenom BSko, takže vybereme si tyhle dvě čestky, prostě to tak strašně se hodí, chápeme se, takhle se hodí tady k tomu halloweenskému jako místu, jako hezky pěkně, tak to je hezky. Tady pleskneme, vy taky pleskněte do lajku, tak můžeme klidně přirovnat. Tak. Oh no, to jsem hodně zariskoval. Tak, v pohodě čestička moje. Dobrý, tady je šlinka, která by chtěla jít na oholení. Dobrý, tak to vezme asi od MZčky na oholení. A já bych se si měl dát gadget, tak aby mě nezabili. A dát si tady ty healingy. Dobrý, to bude v pohodě. Jako já si myslím, že tohle bude v pohodě. Dobrý. Takže jsi tady použila Jackie tady proti náma gadget. A teď už se... Oh no. Proč? Musím dát aspoň jeden první místo, takže jdeme na to první místo, poslední hra v tomhle videu, prostě první místo, to musí být 100%, nebudu vůbec nic se obavit, jo, nebudeme se s ní bavit, půjdeme hned na střed a půjdeme na to tady rozjet, s tebou se nebudu hádat, už je to ukradený, seš Penny, a Penny Vice bych nechtěl vidět, chlap, to jsem to přerovnal, okej, odžduchl jsem, ne, běžte tak jako... Běžte, jo, oni mi vzali všechny čestky moje. Oh shit. Ne. Same utíkej, jak jezevčík veliký. Já bych to tady zpíval, ale teď tady vybereme poslední čestky. Každý ten emote, vážně to nepasuje k té zombie by ten emote, ale to nevá. Ale pozor, tady jdeme na toho Berlího nejlepšího. Oh! Proč tam jdu? Hej, vážně to první místo musíme dát, jako proč? Proč já prohrávám? Teď to bude první místo. Dobrý, v pohodě. V pohodě? No, ptá se zase ve sandviči, tak co je? Já jsem byl ve sandviči! Proč? Proč je ve sandviči? A když mě to začíná přestat bavit, proč? Proč se řeči, tohle je poslední, já kdybych prohrál, já už na to ukradený, ale já chci vyhrát, jako what the fuck. Buďte normální lidi, proč se mě řádáme do sandviče, jako what the fuck, já na to nemám nervy. Říkal jsem, že dneska nebudu mít nervy, ale nervy mám, protože já nervy mám jenom jedny, já nevím, proč to říkám, ale prostě jo. Divná šli, co mě tady pronásleduje a já, je po mně, hezky, pěkně. Pojď pryč, dobrý, v pohodě, sam ujíba. Ten si zašel moc blízko. To si... Ne, poslední hit. Poslední hit mohl být, ach jo. To zase dopadlo špatně. I proč nečiní musí pronásledovat, jako? Tohle je vážně hrozně dají. Tak to je po tobě, mami. Ne! Proč? Blbý! Barry mě musí zabít! To mě podrž, koště. A to nemám nervy, proč jsem tak neschopný, tak prostě dneska první místo nedám, prostě jsem prostě neschopný, ale aspoň, že máme dobrý, ještě, že máme zombie, a prostě, protože je všechno, já prostě nechám, prostě už tak lidi, prostě tepíci jenom, dobrý. Nechám prostě říkám, když já sám jsem na gameplay, ok, podešli to ještě jednou, doufám, že se vám líbilo, tak se šupni like, odběrnu začkám, aby ti neušly další takhle videa, takhle zabavná a nikdy mě narečovaní, to už se nevšimějte, a podešli to ještě jednou, mějte se krásně a čus!